Frigia bude furt posílat 16 kohort. Ale ještě vyšší je taky výkus. No. Co je to len 100? Jo, Féničani, ty s náma neto. Tyš náma vůbec nesoupeří, neválčí. Tady máme všechno zabrané teda, ale v tom případě. Třikrát Tribesman output, to se tam bude furt opakovat, že jo, vlastně náhodně. Takže dokud to nezměním, tak to tam bude furt. Jo, dokud to nepřijmu, jenže mě to k ničemu, já Tribesmany nemám. Pojďme dát zatím tohle asi. Koule budou sloni v DLC, těžko kámo. Počkej. Jsem to tady tak nějak divně vzal. Zabereme to celý, to nám zvedne skóre, že jo? Olympijské hry. Vezmeme někoho, kdo není... Kdo není nikde. V ničem. Aby jsme ho nemuseli nahrazovat. Něco někde, co by pobralo tuhle armádu? 16, 14, 15, 16, 17, 19, 24. Hej! Tak zůstaň to tady. By mě zajímalo, proč vy jim dáváte přístup pro vojenské jednotky, parchanti. Tohle bychom mohli zabrat ještě co? Asi tohle. Možná. Level výzkum 16 za Řím. Zaplatil ti Paradox něco? Šš, jistě. Šš, koule, ticho. Hej! Začínají nám docházet tady armády. Co kdybychom naverbovali tady tyhle sty? Hej! Naverbovali. Počkej, Foreigners Arrive, to bylo co? Bylo jako na tohle. Okay. Frigiu zatím asi... Oh, wait. To je, kolik tam je armád? To by bylo hodně těsný. Jo, on je zamknutý už. Ale on nejde dál, ok. To je ne. Jbaited. Sakra, tak nic. Wow, ten má nějakou velkou morálku. Yikes. No jo, no, žoldáci jsou po té době tady. Toho obsazování a plenění. Ježiš, tady verbuje. Přestaň verbovat. Ti dal akorát hru zdarma, ne? No jo. Doufám, že bude dávat i DLCčka. Protože u nich je to... To vypadalo velmi nadějně pro nás. Kdyby tihle nezdrhali. On má vlka. Má vlka. Šup. Jo, oni nám doposily ještě. Ale oni by to dali i tak. To je dobrá armáda. Wow. Slušný ztráty. Sedmičkovej, čtyřkovej. Což ale v tom případě... To byl tenhle, co měl velký ztráty. Jo. Co je proti vlkovi? Šok. Dáme šok?
Počkej, kam jdeš? To asi neodchytíme, ne? A jo, vlastně nic. Za to, jak je kritizuješ, těžko. Hele, posily konečně dorazily. Tak. Jsou naše tři sloni. Tři sloni naši. Co je tenhle sloupeček? Jo, to je zkušenost, ok. Smrt. Menelaus Lagit. Filozofus. Oh, je. Yeah. Oh, je. Yeah. Jako fakt, to máme jenom 3-3-3 a ještě nízká lojalita. To si dělají srandu. No proto, ježišmarja, já jsem byl z nějakého důvodu dole. Kenamida dáme, tohle. Počkej, on chtěl být někdo filozofů, myslím, že. Mícina, Trofeus, Filozofus s pětkou a 55 lojalita. Tak asi ne, kamaráde. Kenamida tam dáme. Tak, já si jdu odskočit jenom s dovolením. Jo, tak vydržte. Co stojí slon verbování a údržbu? Údržbu stojí jeden zlaťák, 1,05, myslím, že jsme koukali. Počkej, kde to je? Tady to je. A 20 verbování. 1,06, zvedlo bylo 0,5. A 20 verbování, základní cena. Jo, jo. Takže... A jo, my máme jaký docela slušnou ekonomiku, takže to je v pohodě. Tak, ta armáda šla do háje, úplně ta se stáhla, to jsme nestihli nikde zachytit, takže to je v pohodě. Jak jsme na tom s tím warscore, teda můžeme už všechno, co jsme chtěli. Ne, proč já nemůžu tohle z toho? Zrada. Rapon needs to be a coastal city adjacent to your territory or adjacent to something already in the treaty. What? Můžu reset? Díky. Já jsem chtěl Decapolis zabrat, ne? Nebo tuhle provincii. To jsem nějak nepochopil teda. Proč nemůžu zabrat tohle? Hlavně já jsem jako v podstatě technicky ve válce s Frýží. To je stupidní. Ne, víte, co je stupidní? Že vám to píše úplně nějaký jiný kraviny, než by vám to psát mělo. Ok, takže to je, my jsme ve válce s těmahle frakcema. Klikneme si na frakce. Proč tady není všechno? All. Tady tlačítko nad tím, tohle posunout dolů. A tady dát všechny frakce ve válce. Všichni nepřátelé ve válce. No, musím přepínat ty země, no. Když to nechám na Frýži, tak můžu zabrat jenom to, co je Frýžie. Nebo to, co je vlastně jakoby, co sousedí se mnou, jo. Já když zaberu, protože na Frýžiu nemáme žádný claim, proto to tam píše. Jo, musí to být pobřežní město a hraničit s mým teritoriem, nebo to být součástí smlouvy. Frýžie nebyla součástí smlouvy, claim mám jenom na tohle sto. Takže já můžu zabrat to, co je na pobřeží, tady tohle, a to, co hraničí se mnou, tady tohle. Zajímavé, že nemůžu zabrat tohle, což taky Frýžie. To je jedno. Takže zabereme to, co je Frýžie. To je území Frýžie, proto je to tady. Tohle je území Decapolisu. Decapolis. To je taky matoucí provincie Decapolis, kmenu Decapolis. Takže zabereme tohle. Teď už to sousedí s náma, takže můžeme zabrat i to další. To už teďka taky sousedí s náma, takže to můžeme zabrat taky. Jo. A...
v rámci tohohle asi nic, co? Je to zelený. Takže je to můj klientský stát, ale ne, že to můžu zabrat. OK. A ty si to všechno zrušilo. Víte, co by bylo ještě dobrý? Počkej, schválně, jde to? Nejde to. Vyfiltrovat podle toho, co můžete zabrat, jo? Tady máte milion území. Proč to nevyfiltrovat podle toho, co můžu jako zabrat a to, co nemůžu zabrat? Prosím. Jo, ještě tohle a budu to mít všechno. Přátelé přes hranice. Asi nám nezáleží na té revoltě a jejich... Oni mají zase revoluci? To mají blbý. Co, přijdeme do prachy. Ta revolta získá 20 názv... Mě je asi úplně jedno. A 10 loyalty ze 100... Mimochodem tady... Aaaa, 200! Přeješ si plně integrovat Nilotic local power of the blablabla, they will no longer be another nation on the map, but instead ruled directly by the local governors, who will keep the population in check. It will take until to fully integrate the... Okay, 30 let? Wow. A proč ne? Tak. To je všechno evidentně. Pojď na planiny, protože tady poušť, ne? Ne. Planiny, supply limit 16 a má přirozený ztráty, z čeho proba? Konečně jsem to našel. Jo, to bylo to, co jsi říkal, já jsem furt říkal, co to máš na mysli. Jo, teď už to dává smysl. Ještě to stínout, než se vrátí Frýžia. Cool. Takže to je všechno. Mír a lásku. Na oblásku. Tak, to je všechno. Bum, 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 bum. A je to všechno naše a teď budeme řešit problémy s... jsme bohatý. A budeme řešit problémy s populacema a se vším možným. OK, všechny zapte. Díky. Tak. A jo, wow. Egypt se nám rozlejzá trošku. Tady nemáme guvernéra. To bude chtít nějakého silného guvernéra. Tak ještě, že žádného nemáme. Ale ten by byl dobrý, ale ta lojalita je hrozná, tak ho podplatíme, co? A to je Hanít. A to je Makedonec. OK, tak. Mně by se líp, tohle by bylo dobrý. A ta jeho lojalita, to je příšerný. On má jenom 5. Co to? Co to ovlivňuje v té provincii? Ten fines, nebo ta fines. Asi jak potírá, nebo jak zvedá lojalitu, že jo? Čím vyšší má fines, tím vyšší bude mít tu lojalitu té provincie. Ale já chci tohle kvůli unrest.
A navíc 6 nebo 5 to už není takový rozdíl. Tak, dobrá. Teoreticky by měl být v celý tady... Jo. Ne, tady ještě... Ježíš, ten Filonit tomu to klesá furt. Filonidovi to furt klesá. Féničani... Ha. Jo, počkej, my jsme uzavřeli mír jakože... What? To je moje první taková jako hromadnější válka, ale... Proč se nechce vzít? Máme slušný agresiv expansion teda. Jo, protože to stojí víc než... Já už to vidím, dobrý, v pohodě. S kým ještě teda válčíme? S tím zbytkem. My jsme v podstatě uzavřeli mír jenom s tou... já myslím, že skončí celá válka, ale ono ne. My jsme uzavřeli v podstatě mír jenom s tou... s tím Decapolisem. Uzavřeli. Spíš jsme skonzumovali Decapolis. A... Jo. OK. Co kdybychom dobili pár zemí ještě nějaký bodíky? Počkej, můžeme tady? Za to dostaneme nějaký bod? Počkej, to je free, to je taky free, že je? Ježišmarja, tak kam jdu? Taky free, že je. Třeba když dobijeme? Šup sem. Bylo hezčí, když ta Frýžie byla velká. To bylo hezčí. Co tady kosáci dělají, mimochodem? Mají asi plný ruce práce, co? Jsem jim nepomohl. Jsou okupovaný Frýží. No, to máte blbý. To máte blbý. Kam dáme slony? Ke komu? Jo, počkej, to jsou žoldáci, aha. Je to jsou žoldáci? A kde je ta armáda? Je tohle naše armáda? Jo, tomuhle dáme slony. Počkejte. Až po válce. Je zbytečný se tam pácat. Pošli jim tam ty dvě lodě, no vidíš to, počkej, ale já bych měl mít 4 lodě, mě to psal, ne, 2 jsou vlastně jeho, 2 jsou moje, jo. Ale jasně, pošli jim tam 2 lodě, co to je, s kým válčíme, tak. Naše loďstvo mocné. Ach jo. Kolik je za město dobitý? Bodů. ...10%. Furt je to málo. Furt je to málo. O jeden bodík. Teda o 2 už teďka, a předtím by to bylo o 1. Přátelé... S tím jsou furt problémy, s tím Joudou. Ale jak mu stoupla lojalita, když jsme mu dali funkci. A teď dokonce chce být... No tak jo, dobře, budeme přátelé. Vaše loďstvo nemocné, si chtěl říct. Zemřel. Týden potom, co se s námi stal přítel, zemřel. Co on dělal? Archiatros, ok. Jo, a on byl minister zdravotnictví. Tak tam dáme jeho potomka, ne? Nebo minimálně z jeho rodiny. Byl Filetit nebo Filonit? Nevím. Tomu klesá hodně, dáme tohle. Sice by mu to mohlo vrátit. Mně přijde, že když jim to klesá o 0,09 nebo 0,1,
tak i když jim dám funkci, kterou teda jakože nechtějí úplně, tak to nějak nepomůže stejně. Furt to bude klesat. Ale schválně. Jo, dva bodíky to dává. Schválně, ale teď to zabereme. Máme 21, vy to nevidíte, ale 21 warscore. A nic. OK, tak to jsme dostali bodíky, protože tady bude přístav asi. Jo. Tím pádem já to můžu asi teoreticky zabrat. Pojďme prvé tohle, protože já potřebuji víc bodů. Já chci zabrat teda už tohle i. V tom případě. Jo, tady jsou dvě armády. Jsem na to zapomněl úplně. Bylo by, kdyby šli spojit, ale... Být tvým přítelem není žádná sranda? To teda ne. To teda není. Ha. Jo. Frýžská flotila 73 Trier nás někde odchytila a zajela našeho 75-letého admirála. Ale jestli očekáváte, že od něj budu vyjednávat, tak to teda ne. Možná vám pošlu nějaký plinky a nějakou hůl. Stařeckou a chodítko, ale... Rip. Sucks. Sakra, ono to klesá rychleji, než my stíháme sbírat body. Kde je to jejich loďstvo? Jako při nejhorším vybudujeme mocné loďstvo, to mi nedělá asi problém. Hele, to jsme ještě neměli, tuhle mechaniku. Tak, máme vězně, nebo máme... Někoho nám zajali. A my můžeme, co si teda dělat? My to teda... Těžce v mínusu, OK. Manpower nic, kohort 10. Rip Frýžia. Nemůžu dělat nic? OK. Huh. Tady, Ransom Prisoner. Ah, we are at war with the Hellenistic Major Power Series. Ano, v míru. OK. Dobrá. Tak, tohle zabereme, přidá nám to bodík? Ne. Takže bezvýznamný provincie, když zabíráme, tak to nic neudělá. Musíme zabírat přístavy města, hlavní města, pevnosti asi připadá, předpokládám. Bitvy, to taky... V bitvách to taky něco udělá. Zkusíme je poslat dál. Uvidíme. I když, ne, nebudeme je plejtvat, ale ne, necháme je tady. Tady jsou dvě armády. Sice jedna je malá. Trošku teda doverbovali, ale pošlem tady na hlavní město. On tam žádnou armádu mít určitě nebude. Já potřebuji pár bodíků, já tohle nechci. Chci tohle a na to potřebuji... Jo, žádnou armádu tam mít nebude. Diftéria, co je diftéria? Jsme ještě neměli tuhle chorobu. A je fakt, že náš vládce je hodně star. Záškrt. Jak smutné. Diftéria, minus dva zdraví, kolik mu je? 73 let, minus dva zdraví, to brzo umře. Jo, žádnou armádu tam mít nebude a má tady armádu, takže my se střetneme... Jo, no, tak jo. Možná uzavřeme mír dřív, než nám to zabere. Uvidíme. Jeden bodík potřebuju. Jenže než to zaberu, tak po jeden přijdu, takže potřebuji tak dva... Jo, a ještě spojenci nám jdou. Ty by mohli bojovat s tímhle. 5000, kde se vzali? Tu se vzali. Naši žoldáci jsou mnohem lépe. Proč? Máme blbej... Jako šok mi přijde obecně horší, protože... Většinou ostatní mají něco, co je dobrý proti šoku. Ale z nějakého důvodu vedeme, i proti přesile. Teď těžká pěchota, ne? Jo, my máme těžkou pěchotu, to je tím. No, vedeme, ale přicházíme hodně máme velké ztráty. A ta morálka, jo.
No, tak nic. Na morálku bychom to vyhráli. Na morálku bychom to vyhráli. Teď můžeme zabrat všechno? OK. Jo, nepřijde, ne, to nemůžeme. Tohle nechci. Nechci tohle celý. Chci... Ale pedlice. Proč to... What? Tohle nechci, tohle chci, tak. 29, jak to, že to je dražší najednou? Tak to prdíme na... Jo, vlastně protože 20 bylo za tohle jenom, ne za tohle. Blbou ne. Jo, to by šlo. Jo, peníze mi nedáš? Nějaký? 21, tak 40 peněz, aspoň něco. Takže zabereme tohle, tohle necháme. Si někdy zase na příští asi. Zemřel král, že je nový král. Nepředbíhej, nezemřel ještě. Má jenom záškrt. Dobrý. Cool. To je naše armáda, takže sem. To jsou naši žoldáci, hele pánové, vy můžete jít. 185 peněz to stojí je rozpustit, i když jsou takhle malý, ono se ta cena nemění, to je zajímavé, to je hnus. Rozpustíme to? Asi jo, ne? Když je rozpustím, tak oni vlastně jako zmizej, že jo? A objevujou se, jo, objevujou se, to tady nebylo. Oni se postupně objevujou další, ty žoldáci. No přemýšlím, jestli budu potřebovat něco. Teďka válčit dlouhou dobu nebudeme. A budeme se spamotovávat. Oni se doverbujou. Já vím, ale já je jako úplně nepotřebuju, hlavně aby mi brali ten příjem, že jo? Co je na to? Na morálku by vyhráli Řekové u Termopil. To je fakt. No. Když žoldáci umřou v bitvě, tak platíš jim rozpuštění taky? To myslím, že ne. Nebo jo? To asi ne. Nebo jo? To nevím. To jsem ještě neměl možnost vyzkoušet. Ale já bych je rozpustil asi. V obě ty armády. Nejsou potřeba teďka. Protože válčit nebudeme a budeme čekat stejně, než nám klesne Aggressive Expansion. Což bude teďka důležitý, protože máme jinou kulturu, jinou kulturní skupinu, myslím, že budeme mít dokonce, to nevím, myslím, že jo. No, takže to bude chtít hodně rychle snížit. Rozpustíme, no. A když tak, ježiš, tak naverbujeme nový. Zaplatíme novým. Tady je spousta armád. Ale tady jsou tři armády, to je dobrý. Kdyby se něco semlelo, tak tady máme tři armády, které můžeme naverbovat. Tady je čtvrtá ještě. Já tady budu se postavit pevnosti, všechno. Hele, tohle rozpustíme všechno. Sloužili jste nám dobře, žoldáci. Filate, naravas filate. Dobrá služba. 185 peněz, au. Je taky divný, že jen tak jako zmizej. Ty jsou levnější, protože byli víc doverbovaný. Nesistý Ahmit. To je jen trojkovej, fuj. 80letej. No, okay. Nazdar, já vám děkuji, pánové. Sloužili jste se ctí. A my budeme muset tady vybudovat sérii pevností. Tady s tím asi ne. Jo, mimochodem... Samaria, tady máte hezkou provinci. To by byla škoda, aby se s ní něco stalo. A tady vybudujeme pevnosti. Tady rozhodně vybudujeme pevnost. Protože to zabere tohle, takže nemůže proniknout. On má přístup s tímhle. A může tady odsaď. Tady určitě pevnost bude. A tady někde prostě sérii pevností tady vybudujeme všechno. Bude fajn. Dobrá.
Tohle máme další armádu. Tak ta tam zůstane teďka chvíli, tak ji pošleme slony. Ať má. Kolik je tady supply limit? 32, krásné. Jo, tohle jsou taky ti. No vidíš to, tady máme ještě další žoldáky. Tuhle z tu armádu musíme poslat zpátky sem, protože ta tady většinou bojuje s barbarama. Uvidíme, tohle to asi nějak pošli je přes poušť. Co ty žoldáky? Válka skončila. Víš, jako aby se rozpadli? Jako za to nic nezaplatím, jo? Že v podstatě nechám umřít. A pak nebudu muset platit za rozpuštění. Ha. To je takový, to je... Teď přemýšlím spíš nad tím, jestli se mi to zdá jako takovej... Jako částečně exploit, ale... Dává to smysl, no, ale zas na druhou stranu mi přijde, že by ta armáda to nechtěla udělat. Přijde mi, že by tam byl třeba jako v rámci, že kdybych je nutil do moc přirozených ztrát, tak by se na mě vykašlali. Což se mi stalo za tu Getiu, když jsem hrál, tak jsem naverboval žoldáky za poslední peníze, poslali je do bitvy a oni než tam dojeli, tak řekli čau a byli pryč. Žoldáky do pouště. My máme tyhle, vidíš to. Takže tím vlastně jakoby přijdou o jednotky a... Tak minimálně to otestujeme, že jo. Uvidíme. Minimálně to otestujeme, to mě zajímá. Funguje, tady máme další armádu, to je naše armáda. Hele, oni to přežili, ty žoldáci, respektive, oni tady jsou. Jo, to je on, to je přesně on, to je Navaras. Takže oni nezmizej. No, OK. Tak to je dobrý. To je docela dobrý. A tady jsou další nějací. Tak to je fajn. Supply limit 9, je něco jako supply limit 0? No tam furt bude nějaký supply limit, ale oni nepomřou úplně. Tam je vždycky nějaký supply limit, takže já je nemůžu úplně jako vyhladovět. To nejde. A vzhledem k tomu, že ta cena disbandu je stejná, ať už je tam jeden voják nebo plná armáda, tak je to jedno, ne? V tom případě. Nebo... What? Vyhlásili válku Androsu, Makedonci, a my jim budeme pomáhat. Takže žoldáci, to jsem rád, že vás mám, hele, to jsem rád, že jste tady, žoldáci, protože půjdete do války. ne. I když možná to sklo bych mohl teda tam. Změníme to na... Phalanx. Ne, to bottleneck. Počkej, bottleneck je proti čemu? Proti v šoku. Hele, já jsem třeba ještě neviděl nikdy hit and run. To jsem ještě nikdy neviděl. Vzhledem k tomu, že to je Makedonec, očekával bych, že bude mít Phalanx. A proti Phalanxu je jediný dobrý envelopment. A dáme Phalanx my sami. Uvidíme. Because of our superior strength and much leadership in, from now. Oh, jo, jasně. OK. Takže ta hra, to, jo, Makedonci vyhlásili válku Androsu. A my jsme jako přišli a hele. Budete jednat s náma, my jsme větší tady, borci, my máme větší váhu slova, takže budete jednat s náma a basta. Takže teď je to válka mezi na, jako on je to sice, technicky je to válka mezi nima, ale my jsme ta hlavní mocnost tam. OK. Dobrá. Zmenší výdaje na vojsko a hrady.
A to teďka úplně nepůjde. Makedonci jsou na tom jak? Jo. Aha. Jo. To už bude jiná písnička tohle. Tak nic, válka zase. A jo. To už bude jiná písnička, hele. 50 000 manpower, 44 kohort a 555 peněz a plus 14. Víte, co bych asi mohl udělat? Počkej, ne, tam nechci nic stavět. 15 trier. To jsou jediný provincie, kde mám, nebo jediný města, kde mám dřevo. Tak jo. 20. Kolik stojí na údržbu vůbec triéry? 0,16, okej. Okay. Tak, 15 zatím. Ještě jsem nikdy nedělal námořní bitvu, ale v podstatě asi potřebuje, nebo námořní bitvu, jakoby výsadek, ale myslím, že potřebujete jenom triéry a čau. Hele, kde máš ty lodě? Ty dvě, ty jsou někde tady. A ty další verbujeme, stavíme. Frýžia. Nejsou tady někde žoldáci? Jsou? Tady naverbujem žoldáky a půjdeme do boje s žoldákama, ne? Jednoduchý. Zatím. Aby ten Andros měl nějakou tu... No, naverbujem žoldáky a čau. Jsme v plusu. Stále. To by šlo. A mezi tam přesuneme tu žoldáckou armádu a tuhle tu... A já, co se tady bude dít s těma, co se tady bude dít s barbarama, když... No, tady budou barbaři brzo. Tak sem přesuneme tuhle armádu. No počkej, no než já dostavím lodě, možná tak tam vzniknou barbaři. Zatím se přesuňte semhle, tak to je poušť, sem ne, sem. Než dostavíme lodě, tak bychom mohli tady zatím tu armádu nechat. Pošleme tam naši armádu a... Minule jsi rozmyslel, že by si začal stříhat vtipné scénky z mých streamů a spravil odshot na YouTube. Ti pomůže zbyt ten, jak to bude vynášet možná raz, tak to budeme utrácet na darování su. Okay. Ty myslíš jako, že je doktor Zet je vtipný, jo? Pět minut max, za celý týden, ježišmarja. Před jednou hodinou lodě nejsou potřeba, přes vodu bojovat nebudu. Jo no. No nic, halejte se. Tady to další válku teďka rozjíždět nebudeme, máme 10 hodin, to mělo být do 9 ten stream mimochodem. A máme 10 hodin, teďka další válku rozjíždět nebudeme, ta další válka bude příště, což bude sranda. To bude spíš obranná válka, asi já nemám zájem se tady nějak rozšiřovat, to bude spíš jenom protože musíme válčit. Uvidíme no. Jako na druhou stranu my asi po nich prd, takže klíďopíděl se jich vzdáme, ono to možná... se negativně odrazí pak na těch ostatních, ale to mě asi jako úplně trápí, nevím. No. A my pak, až nám klesne expansion, tak budeme pokračovat, uvidíme jak tohle, to by mělo být až někdy v 33, takže to bude trvat ještě nějakou dobu, než se tady s tímhle spojíme. A tak tady je docela místa na rozšiřování dost, ale myslím, že budeme mít dost práce. Myslím, že budeme mít dost práce s tady stabilizací všeho možného. Takže pro dnešek je to z Imperátora
Všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, a my se uvidíme jako vždy zase někdy příště. Tak čau.